Ten týpek, který tancuje stejně dlouho jako my, s Vahem, taková jako možná ještě díl. OK, patří mezi oldschoolovou špičku české scény. Hodně z vás ještě nebylo ani tátovi ve slipech, když on ještě tancoval. OK, takže to je velký respekt. B-boy Řebík EGS Crew! B-boy Řebík EGS! What's up, battle? Už je tady druhý rok, líbí se mu tady, má rád český pivo a český holky. Prosím vás, říká vám něco Mighty Zulu Kings, je to tak? Takže jeden z nich, momentálně, co jsem se dozvěděl, asi největší špička vůbec celosvětové scény. A je to B-boy Blanka! Je bomba, jak držíte tu atmosféru.